Hele přátelé, máme toho dneska strašně moc, tak já se chci ještě podívat na jednu věc. Já jsem včera, nebo 2 dny zpátky, v rychlosti reagoval na tu Mavarovu druhou kauzu, s tím, že já už jsem se k tomu vyjadřoval i z toho titulu, že okolo toho jeho prvního průseru jsem nemluvil, protože jsem měl zbytečně moc informací okolo toho, co se stalo. A vyjádřil se k té kauze dneska i Patrik Kincl, což, jak chápu správně, je aktuálně asi nejlepší fighter v Čechách. Klidně mě můžete opravit v tomhle. A mě celkem zajímá, co k tomu řekne, protože by nám to možná mohlo dát nějaký obrázek. Já to pustím a uvidíme, co tam bude, když tak to vypneme. Jdeme na to? Let's go. Tak. Po delší době opět zde, ale tentokrát to nebude video o mě, o mých přípravách do zápasu, ale chci se vyjádřit bohužel k další aktuální kauze Tadeáše Mavara Růžičky. Je určeno pro jednu skupinu a jednoho člověka. Ta skupina je široká veřejnost. My jako obecně bojovníci, většina z nás nejsme jako Tadeáš Růžička. Většina, jestli ne všichni, to, co se děje okolo něho, odsuzuje, nesouhlasí s tím a je nám z toho nablití, jinak to asi nejde říct. A ten, pro koho je tohle video dál určené, jsi ty, Tadeáši, a možná i lidi, co jsou okolo tebe. I když se neznáme, tak jasně, bylo by jednoduché si na tebe sehnat číslo, zavolat ti, říct ti to, ale tak nějak, jak tě zpovzdálí vnímám, tak si myslím, že bych udělal líp nebo větší užitek by to mělo, kdybych tady to zakřičel do té stěny. Ale teď si to můžeš třeba 10krát za sebou pustit a třeba to tam někde uvnitř postupem zacvaká. A doporučoval bych ti to, si to třeba 10krát pustit. Jasně, poprvé budeš koukat v emocích, ale postupem času třeba zjistíš, že to myslím dobře, protože na té cestě, kde aktuálně seš, tak na podobný já jsem byl. To znamená, nejsem svatoušek a nekritizuju tě z nějakého svýho svatostánku někde ze zhora. Já se tam potřebuji ověřit teďko. Patrik taky seděl se nějaký napadení, ne? Nejsem úplně jako erudovaný v této scéně, ale už jsem taky slyšel, že proč se k tomu vyjadřuje Patrik Kincl, když teda jako prostě on se tím něčem prošel. Říká to tam, OK. Takže on to bere asi jako takovou radu, než cokoliv jiného, než aby ho hrotil. Ale jako chodil jsem v podobných botách. Řeknu to od začátku, když já teda jsem ten bordel dělal, jasně, taky párkrát jsem se porval, ale potom ta násilná trestná činnost byla díky tomu, že jsem chtěl být jako v očích toho okolí, jako ten frajer, drsňák. Chtěl jsem si tímhle s tím vydělávat peníze, abych mohl ten sport dělat bez práce, protože se mi ani nezdálo o těch podmínkách, jaký jsou dneska a k jakým podmínkám ses dostal ty. Jasně, to neděláš pro prachy, ten bordel, prostě nerozumím tomu, jestli jako vzhlížíš někomu nebo se stavíš do role toho, že budeš jako opravdu ten drsňák a ten velký frajer, což s tím samozřejmě souvisí, jak ti teď to okolí plácá po ramenou a jak jako tě vnímají, jo, Tadeáši, to seš přesně ty, pojď s náma, cool, seš jako velký borec, do toho nesmyslný promo, to bych mohl zase apelovat na RFA, IAF, chápu, že to není jednoduchý v této době, v tomhle monopolu, oktagonu, se dostat na výsluní a hledáte ty cesty, ale sakra, jako s problémama, který má Tadeáš, a myslím si, že jste to věděli, když jste to natáčeli, tak si tady hrajete na to, jak ho sbírá jako zásahovka, urna, jak je to jako drsňák, přitom máte sami zkušenosti s kriminálem
a vsadím se, že nikdo z vás, kdo tohle vymýšlel, by se tam dobrovolně zpátky nevrátil. Já to mám za sebou 2 roky. Jediný, co to můžu říct, tak že tam je člověk jako úplně stejný idiot, protože tam sedí se samýma idiotama a vezme ti to kus tvýho života, jsiš úplná jako nula. Tadeáši, není to ten americký film, kde si tam jako přijdeš a teď si to tam musíš jako vybojovat tu pozici a jsi tam za toho drsňáka. Vůbec ne, jako se svým... Hele, já jenom potřebuji si doplnit informace. Je to akorát můj pocit, anebo byl Mavar takovejhle vždycky? Protože pokud vím, tak Mavar byl vždycky takovej... Já jsem měl s Mavarem podcast asi před rokem, kde jsme přesně tohleto řešili a já mám pocit, že on byl problémový jako vždycky, protože on byl v Undergroundu, tam byl hrozný průserář, že jo? Potom byl v Clashi, tam teda to průser takovej nebyl, to byl průser jako po Clashi a pak to vlastně pokračovalo dál a dál a dál, jo? Takže ono je potom jako těžký z téhle role vypadnout, když ty seš prostě průserář jako pořád, no, nebo jak to říct, no. Já to zkusím možná vysvětlit, jo, aby to chat pochopil. Ono se strašně špatně přichází jako z pozice grázla do pozice člověka, kterýho mají lidi rádi. A kvůli tomu se třeba i na školách dost často děje to, že takový ty třídní grázlové, který máte každý z vás ve třídě, nebo jste měli, tak prostě pořád dělají to stejný, protože jsou něčím jiný, jsou něčím zajímavý a vystupují z toho davu. A ono to podle mě není o tom, že by to jako ty lidi chtěli jako dělat, ale to okolí je tak vnímá, tak to tak prostě jako dělají. Jo? A možná, že to měl tady až prostě podobný třeba, jo? A Holt jako do toho spadnul a zůstal u toho. Je samozřejmě možný, že tam do toho měli vliv jako různý jiný věci, třeba jako nějaký návykový látky, nevím, prostě chlast nebo cokoliv jiného, ale samozřejmě, že v momentě, kdy to dojde do momentu, že jako napadneš a velice brutálně zraníš člověka, civilistu na koupališti, tak to samozřejmě je něco, co nebudou lidi jako vnímat pozitivně. Jako nikdy pozitivně, že jo. Ono jako jedna věc je to, když se porveš někde jako venku s nějakýma prostě frajerama, který se chtějí porvat, versus tohle. Jo, já teďka akorát jenom, abychom se pochopili, já jenom aktuálně přiříkávám to, co je z veřejných informací, z toho vyšetřování, které aktuálně prochází. Já to nehodnotím, počkáme samozřejmě na vyjádření jako potom policie, která je jediná, která to může potom jako samozřejmě celý rozhodnout. Tak. S Killem, se svýma sportovníma zkušenostma, tam budeš od prvního dne za frajera. Jenom sorry, a jak na tebe působil Mavar na podcastu? Hele, úplně normální mladý kluk. Úplně normální klučina. Jako naprosto neironicky, jo. Ale já jsem o tomhle mluvil se spoustou lidí a říkali mi, že to bylo fakt jenom u mě snad. Jako, že všude jinde tak Mavar je prostě takovej, no, Mad Warrior, ale teda u mě prostě úplně jako totální pohodář, jo. No. To je celý. A nějaký hlubší myšlenky z něho šly nebo jakože o životě? No, my jsme měli spolu podcast den potom, nebo 2 dny potom, co vyhrál v Clashi ten zápas s tím druhým Tadeášem. A možná to třeba bylo tím ovlivněný, takže prostě jako z něho úplně sršila jako energie, že prostě se vrátí zpátky do oktagonu, že bude zase ty vole prostě bojovat, že chce porazit. On chtěl tenkrát mít zápas se Sivákem nebo s Pirátem. Možná si je pletu. Teď si nejsem jistý. A říkal, že chce po Novotném 1 milion a takový prostě jako další keci okolo toho. Ale jako jinak to bylo prostě normálně jako... Byl to úplně normální rozhovor o životě. Neměl jsem z něho jako žádný špatný pocit. Ale zase jedna věc je to, jak vystupuješ na podcastu a druhá věc je samozřejmě to, jak vystupuješ v IRL, no. To je těžký, no. Do oktagonu už se v té době vrátit nemohl. Jo, já vím, že jsme tohleto taky už potom řešili, po tom podcastu, že možná jsem si já spletl té organizace, protože Novotnej už tenkrát prohlásil, že pokud půjde Mavar do Clashe, tak do oktagonu se už nevrátí. Takže
samozřejmě, že v té době to už bylo taky trochu složitější. No. Navíc teďko v úterý, minulý úterý, tak byla tiskovka, kdy on měl mít zápas s tím, se Sivákem v RFA, že jo? A to taky samozřejmě teďko spadlo, protože nemůžeš mít člověka jako na kartě, na kterýho je podaný trestní oznámení. A vlastně Mavar měl být i včera na kleštiskovce, kde měl taky mít zápas proti nějakému fighterovi, že jo? Takže, no. Ty borci samozřejmě to vnímají, budou tě znát a kdyby ne, tak OK, nějakýho chudáka tam vystřelíš a ten respekt si získáš jako takhle, ale o tom to nejde. Pořád budeš ten idiot, co sedí jako v base. A vidím to úplně stejně jako venku. Zase okolo tebe vytvoří ta skupinka těch frajerů, pochlebovačů, co tě budou takhle plácat po ramenou. A věř mi, že ty borci to jako uměj, že pokud nemáš něco tady a nedokážeš to přečíst, o co jim jde, tak si tě jsou schopní hezky povodit jako loutku, zatáhnout tě do průseru, z kterých už se jako nevymotáš ani po propuštění. Zas budeš lítat už v tom fetu, bude to ten kolotoč a celý život prosedíš v kriminále, pokud s tím nezačneš něco dělat. Myslím si, že ta basa po tom, co jsem si tak nějak pročet, tě asi nemine. Když budeš mít kliku, tak jo, ale... Já to vysvětlím pro ty, kteří se v tomhle neorientujou. Tam nejde o to, že teďko hrozí Mavarovi vězení za tu kauzu s tím koupalištěm, ale on ještě porušil podmínku, kterou měl z toho předchozího napadení. Takže samozřejmě ono to je přitěžující okolnost a nejsem jako prosekutor, abych tady dokázal porovnat, jestli to jako znamená, že to má jistý tu basu nebo ne, ale prakticky všichni skloňují to, že minimálně na nějakou dobu se sednout půjde. Právě kvůli porušení té podmínky. Teď už to bude o tom, jak si to nastavíš dál. Většina těch lidí, co teď plácají po ramenou, co jako říkají, že za tebou stojí, že jsi pro ně velký frajer, tak ty 99,99% a možná i všechny ty pochlebovače nikoho nebudeš zajímat. Všichni se na tebe vyserou. Než se vrátíš zpátky a než třeba se ti zase začne dařit, tak se k tobě budou chtít zpátky přilepit. No jasně. Jo. Byl jsem tam, chtěl jsem vypadat jako frajer v očích lidí, u kterých mi to vypadalo jako, že sedět v base, wow, to je jako ta frajeřina, to ti stoupne ten street credit, nebo být v těch podmínkách, vláčet se po soudech a nadávat na ty fízly, jaký to jsou. Hele, je to jejich práce a věř mi, že dřív nebo později tě za tyhle tvoje chujoviny dostanou a jak říkám, všichni se na tebe vykašlou. Nikdo z nich ti nepošle ani 500 na to, aby si tam koupil normální toaleťák nebo něco lepšího k jídlu. Takže je to čistě o tobě, co chceš, jestli se chceš nechat plácat po zádech od těch lidí, nechat se zatáhnout do čím dál tím větších průserů a celý život se točit jako v kriminále. Jasně, máš tam navařeno, máš tam postel, ale zkusi to, tak zahoď telefon na týden, zavři se doma a nikam nechoď, dej si tam sprchu jednou nebo dvakrát v týdnu, nepouští si televizi, nic a pak si můžeme promluvit. Jo. A pokud by tě to třeba zase lákalo dělat někde nějaký bordel, otravovat nějaký holky, tak se stav buď vrací nebo mi zavolej, tak můžeme se potkat v gymu a tyhle ty emoční věci tam můžeme vyřešit spolu na žíněnce bez průseru. Jo. Ale jako ve 3 lidech otravovat na koupálku holku to je strašná ubohost, ty vole. Ty jako profesionální sportovec šikovnej, sakra, kdybys aspoň neměl ten talent, kdybys nebyl tak dobrý, tak se o tebe člověk jako nezajímá, neotře si o tebe ani kolo. Ale ve 3 lidech tam otravujete mladou holku a když se jí borec
který tyjo, viděl fitko maximálně na fotce, zastane, tak ho tam sestřelíte. Ten borec měl větší koule než vy všichni 3 dohromady, že si tam takhle do vás skočil. A vy ho tam ještě sesyká. Já teda ještě k tomuhle doplním, že podle mě přitěžující okolnost je to, že ty jako profesionální zápasník si dovolíš něco na nějakýho civila. Jo, že tak, jak to chápu já správně, a to říkám jako teda totální nímant, jo, tak ty prakticky by si neměl nikdy na někoho šáhnout, protože tvoje ruce, nebo jako obecně ty sám, seš jako zbraň, že jo. Takže doslova ty jedním chvatem, nebo jako jednou ranou, jsi schopný toho člověka proti tobě zabít doslova, že jo. Když to jako uděláš moc velkou silou, nebo prostě blbě, že jo. Takže mělo by to být maximálně jako nějaký spacifikování a jako jdi dál. Takže samozřejmě i tohle to je jako další průser, protože potom to hází samozřejmě jako špatný světlo na celou tu bojovou scénu. Což neříkám, že by mělo být to hlavní, protože dneska má jako špatný slovo asi každá scéna, včetně influencerů a youtuberů a všeho okolo. A tím jako začneme a skončíme u politiků, jo, jako všichni mají špatný jméno, ale vždycky by to mělo jít od toho člověka jako takovýho, no. Ano, Goldare, to byl Mavar, ano. Byli tam tři a ten jeden klučina bránil nějakou holku a to je ten, který dostal od něj. Nemusíš být profík, každý trenér nám vždycky říká, že se dostaneme do nějaký rvačky a měl by být soud, tak se absolutně nesmí provalit, že někde trénuješ. Jsi braný jako profík, který ví, co dělá. Jo. Takže je to použití neúměrné síly. Rozumím. Takže říkám, jestli to na tebe někdy přijde, že ti ty nervíčky jako ujedou, potřebuješ to ze sebe dostat a nebude ti stačit zaběhnout do gymu na pytel, tak mi zavolej, napiš, potkáme se tady u nás a vyřešíme to bez toho, abys byl v průseru. A věř mi, že to myslím jako dobře, tohleto. Já ten sport mám rád a viděl jsem v tobě nějakou jako budoucnost, že ty tady budeš přebírat ten štafetový kolík té české scény a s tím talentem a tím, co jsi jako vydřel, že bys to opravdu mohl někam dotáhnout, tak to teďkon to všechno vyhazuješ oknem jenom pro nějaký jako pocit nebo nějakého jako pseudo-frajerství, tím, že ošáváš holku na koupálku, že ty vole seřežeš člověka, co v životě nedělal bojový sport, to je strašně jednoduchý. Jako pro nás, fightery, sestřelit někoho na ulici, ty vole, to je jako hrozně jednoduchý. Naopak jako je těžší to jako v sobě držet. Hele, taky jezdím, já nevím, 3krát týdně jezdím do Prahy, pokaždý bych se na té silnici mohl s někým servat. Pokaždý na mě někdo troubí, i když mi tam běde, už signalizujou, zkoušeli na mě vystupovat. Jako úplně jednoduše bych vystoupil, sestřelil ho, ale co jako? Jako daleko těžší je tohleto spolknout, cítit se jako ten sráp a teda stáhnout ocas a jakože ujíždíš, než mu to jít takhle vysvětlit. Snad se nad tímhle s tím zamyslíš, snad si to párkrát pustíš, nedej bože, nepřál bych ti to a skončíš v base, tak třeba ti to tam znova projede, než tam zas najdeš ty pochlebovače, který ti tam budou plácat po zádech a natáhnout tě do nějakých dalších průserů a uvědomíš si, že přes ten sport je jako cesta. Jo? Mně se to povedlo. Já kdybych neměl sport, tak já nevím, tak tady vynáším popelnice v Hradci, ale díky tomu, že jsem se rozhodl tohleto svoje ego nějakým způsobem spolknout, rozhodl jsem se odstřihnout od těch lidí, před kterými jsem chtěl být za frajera, který mě tahli do těchto z těch průserů a posílali mě tadyhle něco udělat, tamhle něco udělat, tak se mi podařilo si myslím žít docela jako krásný život. Mám super ženu, mám
Ty teda Patrik vypadá jako člověk, který se dá použít na něj slovo reformed. To je strašně příjemně vidět po strašně dlouhé době. Jak už jsem říkal mnohokrát, aby to všichni víte, jo, že člověka nedefinují jeho chyby, ale to, jak si je schopný se k ním postavit. Jo? Byl bych hrozně rád, kdyby dokázala celá česká scéna toto pochopit. Jakkoliv chyby děláme všichni. Tam je otázka, co s nima uděláš. Jak se z toho poučíš. Krásně slyšet. Nádhernou dceru a na nic si jako nemůžou stěžovat a to díky tomu, že, jak jsem říkal, no, spolknul jsem to ego a našel jsem tu motivaci v tom sportu. Snažím se každý den dřít a ono už ty energie na vymýšlení různých blbostí potom nezbývá. A až zase do tebe budou okolo lidi hrnout takovýhle podobný promo, že si tam budete hrát na hrozný jako gaunery a bude vás sbírat policajti, tak zeptej se jich, jestli to je jako opravdu takováhle frajeřina, že tě seberou policajti a zeptej se jich, jestli je to frajeřina tam s těma degešema sedět rok, 2, 3 až 5. Zeptej se, jestli ti dají do smlouvy to, že až půjdeš sedět, když využívají tohle tvoje pouliční promo, zeptej se, ať ti dají do smlouvy to, že ti měsíčně budou posílat 20 litrů, abys si tam koupil jídlo a základní věci. Zeptej se a dej mi vědět. Čau. No, jako za mě to bylo moc pěkný video teda. Takhle to přesně má vypadat. Jako Patrik se něčem prošel, evidentně, poučil se z toho, vysvětlil jak a vyřešeno, no. Vy jste říkali, že se k tomu Mavarňák vyjadřoval na stories, prosím. Jo, asi to vidím. To je tohle. Cením vyjádření, dlouho pracuji na tom, abych se dostal zpátky, mrzí mě to. Postupujeme teď určitý věci ke změně. Jo. OK.